Jmenuje se to úžasný katapult, jinak se tomu říkal trebušet. A materiál je k tomu tahle čtvercová základna, to je jakoby ten spodek, potom ještě jednu čtvercovou základnu a tu rozřízneme také na ty trouhelníky. Uděláme díry tady do rohu těch trouhelníků, hranolový klacek, který musí mít, nebo může mít 30 cm, potom ho tam také dáme, vezmeme si provázek, který má 52 cm, svážeme ho, potom vezmeme lepenku, nejlepší by byla ta tmavá, nalepíme ji do prostředka toho svázání toho provazu a už jen to závaží, to připevníme tady dolů. Je jedno, jestli já jsem používal velký matky. Můžu se tě zeptat, Radku, kolik je tam těch matek, nebo jak jakoby mělo být hmotné to závaží, to znamená, jak je těžké? No tak těžké to jsme zrovna nedělali, ale matky tam jsou 3 malé a potom tady dole je ještě jedna větší. To vysvětlení. To je, že potenciální energie se přenese na kinetickou. Potenciální energie je druh energie, které má každé těleso, které má sílu, jako ten katapult. A ta kinetická je jeden z druhů mechanické energie, které se pohybuje. A čerpal jsem Sport TV Michailovy experimenty. Tak, už jsme se upravili takhle a jestli tam... Je bezpečnost zaručena? No. Jo. Super. A ještě další. A mohl by si použít třeba i nějakou těžší tu kuličku? Z čeho máš ty kuličky? Z alovalu. My jsme zkoušeli kameny, ale ty byly tady málo, tak mě napadlo, že to z alovalu a to dolítne dál, protože je to lehčí než kamen. A měřili jste délku vlastně dopadu té kuličky? Jak daleko doletěla? Tak když jsme to měřili, tak nejdál to dolítlo asi 10 metrů. A zkoušeli jste to venku nebo vevnitř? Nejdřív vevnitř, no a potom jsme to zkoušeli venku. Dobrý. Tak.